Nového vedení vysokého napětí elektřiny by se měly obce na Svitavsku dočkat do konce roku 2019. Shodli se na tom zástupci obcí, společností ČES, ČEPS a Pardubického kraje. Ten funguje jako prostředník mezi samosprávami a energetiky. Nové vedení povede z Hlinska přes Poličku až do Svitav. My jako Pardubický kraj jsme převzali tu roli koordinátora, protože vnímám nedostatek elektrické energie a kapacity zdejší distribuční sítě. Již další dobu stěžují si mě velcí zaměstnavatelé, kteří by chtěli rozšiřovat výrobu, ale nemohou. Pro nás se jedná o strategickou stavbu, jedná se o výstavbu vedení 110 kV, tedy o vedení vysokého napětí. Díky novému vedení vzroste kapacita přenosové sítě, zejména v okolí Poličky. Ta je v současnosti na svých limitech. Energetici zde už nemohou připojovat velké odběratele. Jakýkoliv další investor, který by v Poličce chtěl stavět svůj provoz, tak vlastně narazí na obrovské omezení v podobě, že vlastně ČES už mu nedá požadovaný proud. S vedením vysokého napětí počítá koncepce územního rozvoje Pardubického kraje i územní plány obcí. Kromě Borové u Poličky, kde zatím nový územní plán připravují, současně se také rozebíhají jednání o výkupu pozemků. Byl poměrně vstřícný přístup distribučních společností i s návrhy výkupních podmínek. Je to například 1,5 násobek znaleckého posudku. Jednání s vlastníky dotčených pozemků se v současné chvíli stávají jednoduššími. Určitě bude záležet i na individuálním přístupu k jednotlivým dotčeným vlastníkům pozemků. Pokud dojde k dohodě s majiteli jednotlivých dotčených pozemků, my budeme moci zahájit stavbu v roce 2017 a v tom případě by k dokončení stavby mělo dojít v roce 2019. Výstavba nového vedení má přijít na stovky milionů korun. Platit ho bude společnost ČES Distribuce. Návštěvníkům krajské knihovny v Pardubicích slouží nové zařízení na vracení knih. Pokud je nestihnou přinést v provozní době, mohou využít takzvaný bibliobox. Ocení ho hlavně lidé, kteří pracují nebo studují mimo město. Knihy vrácené prostřednictvím biblioboxu se však ze čtenářského konta odečtou až následující pracovní den knihovny. Muzea, galerie a knihovna Pardubického kraje se minulý pátek otevřely veřejnosti. Možnosti navštívit je zdarma využili tisíce lidí nejen v Pardubicích, ale také v regionálních muzeích v Chrudimi, Litomyšli a Vysokém Mýtě. Den otevřených kulturních institucí je součástí letošních oslav 15 let Pardubického kraje. Ty pokračují v pátek 15. května dnem Pardubického kraje v Pardubicích. Díky podpoře Pardubického kraje byla před novou sezonou přeznačena dálková cyklotrasa číslo 18, která vede z Hlinska na hranice s Polskem v Českých Petrovicích. Změna se týká etapy mezi Chocní a Žamberkem. Ta nově povede po cyklostezkách podél Orlice a Třebovky. Změna nastala především kvůli bezpečnosti. Konkrétně se přeznačil úsek, který vede z Chocní do Žamberka a nyní je přeznačen právě na stávající cyklostezku v tom orlickém cyklo Inline království, takže už nám nevede přes silnice, kde o nebezpečí střetu s automobily a vede nádherně podél řeky, což je bezpečné pro rodiny s dětmi a ideální pro výlety.